Cieplivé, pane Čudlíbe, jak pak se daří? Ale nestojí to ani za hovor, milá paní Krupičková. Stihla mě těžká ztráta. A co pak, co pak? Má drahá Laurinka, chudá. Ježišmarja, snad nechcete říct. Už jo, paní, už je po ní. Ubožáku, jak vás lituju. A ona vám byla takovej dobrej kamarád. Vy ani nevíte, jak jsem si na ní za ta léta zvyknul. To chápu, když jsem jí znala. Zevnějšek měla sice už trošičku ošuntělej, ale uvnitř byla ještě docela zachovaná. Pravda, na pohled už nebyla moc hezká. Jo, milá paní, vždyť já jsem jí taky 20 let proháněl falzy a já přeci jsem tělo, ne? To by strhalo i kobylu. Prosím vás. Jak to myslíte? No paní, jaká pak se tvářka, že jo? Já jenom říkám, že se mě na ní jezdilo jako na žádný jiný. A panečku, mohl jsem na ní dělat třeba 10 tůr za sebou, když jsem s ní slet, necítil jsem vůbec žádnou únavu. Ale jděte, vyjděte. Ona už to sice byla stará kráva, ale když se jí natřel zadek, tak to s ní byl učiněnej požiteček. Vy jste hroznej cynik. No to se ví, žádný extravagance s ní člověk už provádět nemohl. Ona už byla tak trochu jako dýchavičná, ale někdy, zvláště když se pořádně namazala, jo, paní, ta pak dělala vejkony. Jo, jo, chudák Laurinka, škoda jej. Pořáčelíte jen té ztráty materieň, což pak vám není líto její duše? To je pravda, paní, její duše prýma, to se nedá upřít. Ovšem nějaký chyby měla, tak... No, nikdo není bez chyby, milý pane. Ona například moc často pouštěla plyny. Ale děte. No, holt už jí nějak nedolíhala klapka vzadu u vejpuku. A to víte, jak to na ní přišlo, začala ty plyny pouštět, že to nebylo prostě k vydržení. Ale odpuste. No a taky moc žrala benzín. Ježišmarja, co žrala? Benzín, to víte, stará škola, jenže mě se i tak vyplácela moc dobře. Já ji totiž často postavil na ulici a řeknu vám, že se na ní ještě mnohej nachytal. Což pak je to možné? A proč by nebylo? Ona přece vypadala ještě docela slušně. Tak proč bych jí neposlal vydělávat? No, vy jste jí půjčovat ty tím lidem. Jo, milá paní, dneska je krize, dneska se to dělá i v těch nejlepších rodinách. Věčná škoda, že musela tak bídně zajít. A co se jí vlastně přihodilo? Ale jednou vám na ní v nejprudším tempu praskla guma, nějak se jí z toho porouchala matka, ztratila kolečko a už to bylo. Ještě dobře, že jsem jí měl pořádně pojištěnou. Ale teď už toho mám to. Tak vy jste ji nechával vydělávat vlastním tělem a teď, když je po ní, ještě máte radost, že za ní dostanete od pojišťovny zaplaceno. No a co má bejt? No pane, ani ti Boh nejedná takto se svou ženou. Dovolte, jaká žena? No vaše žena, Laurinka. Ale ježišmarja, Laurinka není moje žena. Laurinka byl můj automobil. Pánu.